Každý hráče. Kopoutáru, tak tam klidně doběhnu, víš? Jako trošku blíž, tak je to blízko. OK. Pojď, Pino!
Koukej, se nekoukáš do nebe, furt to zvedáš strašně. Drž to tak, ale abys to měl vodu, abys to měl... To nebe, abys měl na půlce s tím hřištěm. Takhle dobrý. Mám to natočený. To dal zemničky. Nedáš to do té díry. Zapomněl nahrát. Ne, já to pomalu přetočil. Mě to jako takový vždycky jako zasekne sem v hlavě jako. No. Pohyb, jo, stojí. Leo! To ještě, Pavlo! Tome, pojď! Ali!
Pojď. Dej mu to! Nádhera, Tome! Dobře, Tome, výborně! Tomas mu to mohl dát. Hejde, chytej! Sebej mě se hodí! Zadu za váma! Pošle to! Co čekáte? Luci, hrajte! Budíček! Pojď! Nevadí, Oli! Dobře. Tak sám. Pojď Kuba, pojď. Tato. Ten máš. Kde mám vůbec balón? Hele, a soustřed se, jo? Dobrý, moc pěkný, a hraj dál. Dobře, kluci, dobře. Pojď, rychle mi to rozehraj. Ještě za váma je, kluci. Za tebou, měl před sebou. Výborně, to je přesně ono. A nebo to zpátky, výborně, to je přesně ono. Výborně. Kuba, to máš super, jo? Co pěkně se odsaď. Nádherně přeskočený. Kličku udělej rychlou. Už je to moc. Dobře, ale hezký.
se rozeber hráče. Nech mu to rozehraj. Pojď, napadej. Už je to moc, Tome, jo? Vykopni to pryč. Dobře to má. Jo, začalo to jenom trefit a byl to gól.
Tato! Jaka, pojď, Marku, zober! Dobře, Tome! Máro, pojď, Stáňo! Tome, výborně, to je ono! Pojď zpátky! Pojď mě vystřídat. No, to držím dlouho. Pojď přebrat. Vydrž čtvrtinu, další vemu já. No, ty další dvě bereš ty. Nevadí, Bury, nevadí, jo? Sadíme hráče, otočíme. Každý hráče! Obsaď, obsaď, jo? Ahoj, Olivku, dej mi to na... Hej, obsadíme hráče, jo? Pára! Počkej, Kubo, střídáme, střídáme. Olivku, pojď. Máro! Peťa. Kipil, zaber, zaber. Zakřič si na toho Matyho, zakřič na něj. Máro, Máro, vydej! Jo, hele,
Proči? Proči, Tome? Hej, Tome, za tebou. Za váma! Pojď dozadu, pojď dozadu. Dobrý, Peťo? Pojď hráče. To mi máš za tebou, za sebou. Půjde doleva. Dobře, Matej, výborně. Pěkně, Peťo, super. Pojď zpátky, pojď, pojď s ním. Nepůzo. Pojď ještě, dobře, pojď ještě. Ale balon chceme hrát. Nevadí, já dobře, Peťo. Pojď. Proči. Pojďte ze hřiště rychle, pojď. Přidáme nebo je konec, kluci?
Max! Tome! Tady Maxi! Maxi ne! Azi, vystřel! Vystřel! Dobře. Nevadí, pojďte kluci. Tak kluci, ještě asi 20 vteřin hrajeme, jo? Nechceme to sakovat. 10 vteřin, jo? 10 vteřin. Tak pojď, jeden útok. Pojď, pojď, pojď. Fakt, jo, já myslím, že 5-2. 5 gólů, no. 5 nebo 4, myslím. 5. Pojdu na hru. Hraj. Nemono. Dobře, Ondro. Nemono, Maťo. Out. Vrátit se autík, jo? Dobrý out. A pojď, Leone. Nemáte ani jedno, tři hrutí, nemáte ani jedno. Moci byli jste daleko, jo, tom dohodí dal... Pauza, jo, pauza. Opatrně hrajte, jo, opatrně. Máno, pojď. Dostal to balonem, ne? Balonem, no. Už se soustředíme, jo, už se soustředíme. Kluci, ukažte se, Máťo, proč jsi vzadu, ukaž se pohybe. Vyhrajte. Dejte si balon, hrajte. Dej to Máro jim, ať si... Máro, dej jim balon klukům. Rozehraj to, Tomero. Ještě zvedej se. Hezky, Tome! Pěkně! Tak potom skok. Tak, Tome, pojď se odpočínout chvilku, jo? Byl jsi tam fakt dlouho, jo? Pěkně, kluci. Pojď, pohlíte se, a makáme. A Matej, ty jsi tam taky šel hezky. Ukaž, jdi s ním dál, potřebuje to tady ten zvuk. Kluci, hrajte opatrně, prosím. Kluci. Dobrý, Bury. Tam to dostalo. Co se stalo? Bury, budeš dobrý? Padal, tak asi možná máknu, víš? Za máma je. Buď tam. Dobře, Stando. Lukáši, odnes to, prosím tě. Já ti dám za tři. To se drzí jak v opice. Nerozehrál, co děláš? Nerozehrál. Hraj.
jako rozehrát a hráč. Tak si přešíma, že jsi tam. Hráče. Hráče, za váma je. Ne, ne, ne. Pojď, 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 tu ještě neměl hráče. Oni kopou roh a mají hráče na druhé straně. OK, balón. Dobře. Co musíš příště domluvit, Lukáši? Dozadu.
Doběhni ho, dobře. Už běhá ten Tomáš do brány, proč neběží na hráče? Tome, dobře. Dola z první, z rohu. Kdo? Tomáš. Ale kluci, víte, z čeho jsme dostali ten gol? A ne do nich, jo? Útor. To ale, ty to klikáš zpátky. To vypínáš, já to nevypnu celou polovinu. Nevypínám to. Pozor! Ale co to je? Jdi do něj. Jsou nějaký pravidla nový. Tam co to je, že se tam může hodit na zem? Páska. Thank you.
rád Babiše. Nem stančit se, jo, pojďte ještě. Pojďte ještě zabojovat. Mamku, dej to dřív, to Kovíkovi. Au, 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 jo. Poblub se. Dělej zales! Co tu děláte? Klidu tu mě zada! Thank you.
Je, já ti kopnu. Pojďte dozadu. Jste hezké a bojovno. Tak, jo. Super.
Kopem. Je tam out. Měl platit, ale tak to je jedno. Ne, to je fuj, prohrávají 8 gólů. No, to je jedno, ale... No, on to když to dal do autu, ten žlutý, on to potom rozehrál. Já vím. A přitom měli ho rozehrávat modrý. No, ty taky nehráli modrý vůbec. A dobrý. Ještě! Hezký je. Chci to ukop. Hop, já ti dám piknou. Myslím balon. A ty to... Bráno. To je auto. Auto tam dej. Hezky. Tak víš to všichni. Ty máš za sebou. Pojď to doma. Blackface. Pojď to máš minut. Konec. Kukuj na... Pěkně, šuma to tam bůhka. Počkejte na soupeře, jo? Počkejte na soupeře. Ne, kluci, díky za hru, to je hezký, hezký, kluci, hezký, díky. Hezký, hezký, kluci, hezký, díky. Hezký, hezký, kluci, hezký, díky. Jo,